nějaký si určitě ukážeme, abych zase nebyla, že vůbec nic s váma nebudu počítat, ale já jsem tady se chtěla vrátit takovému jako základnímu obrázku, který by bylo prýma, kdybyste si vlastně jako uvědomili ty zásady. Já už jsem tady některé ty zásady řekla, takže já je zkusím říct ještě jednou, jo? Jinak. Takže tady si dáme hmotný majetek a tady si dáme majetek nehmotný. Jo? A teďka jde o to, že my víme, že u toho hmotného a nehmotného si určujeme hranici v účetnictví. Takže představíme si, že ten hmotný jsme si dali stejně jako v daní na hranici 80 tisíc. Už jsme si tady už i řekli to, že ne veškerý hmotný majetek určujeme u něho hranici. Takže kdybych to teď jako bych chtěla na minutku ještě vrátit zpátky, tak je nám jasné, že tady u toho dlouhodobého hmotného majetku tu hranici určujeme jenom u B22, což jsou hmotné movité věci a jejich soubory. Osobně nemám soubory ráda, ale vy je třeba můžete mít jako oblíbené a pak si určujeme uzvířat. Všechno ostatní, co tady je vyjmenováno, tak si neurčujeme tu hodnotu a je to takzvaně, takzvaně odkorný. Takže když tady teď kreslím ten obrázek, tak se víceméně bavím o hmotných movitých věcech. Ale řekněme si popravdě, toho je vlastně, toho je vlastně většina. Vy si dáte limit 80 tisíc, a nebo bude varianta druhá, si dáte pomyslně ten starý limit 40 tisíc. Proč říkám starý limit a nový limit? Jde o to, že daně si stanovili od 1. 1. 2021, že limit pro hmotný majetek je 80 tisíc. A bylo by velice rozumné, kdybyste si to vlastně nastavili účetnictví stejně jako v daň. Protože vám to vlastně jako protne a nemá, máte to z nějakého důvodu jednodušší, jo? Ale může se vám stát, že prostě budete mít těch 40 tisíc. A jenom k tomu třeba chci ještě říct, že no já to nejprve povím a pak řeknu ten poslední případ. Mě mám letos takové samé jako příklady, které mě překvapují, jo? Takže máte hranici 80 tisíc a to, co to pro vás vlastně znamená? Znamená to pro vás to, že všechno, co máte na tu hranici, nebo ještě jinak, všechno od té vaší hranice je pro vás motný máte. Na chviličku zapomeneme na daně. To znamená, všechno účtujete na účet 042, na účet pořízení. A pokud tedy nedošlo, takže dám tady třeba 321, pokud tedy není to situace, že nemáte žádné vedlejší náklady spojené s pořízením. Tady bych třeba vzala tenhle počítač, nemám žádné vedlejší náklady spojené s pořízením, došel mi tady nějakou DHL, pán mi ho předal u dveří, nic dalšího nemá, tak byste mohli zaúčtovat rovno na 022. Takhle to zase říkají podnikatelské předpisy. Veřejná zpráva to tak třeba nemá. Uvidíme, jak to bude do budoucna. To znamená, není to povinnost, ale já tady tu 042 kreslím, mám ji docela ráda. A potom, když zařazujete, tak je 042, 022 a odpisujete prostřednictvím odpisu. Už jsem tady několikrát zmínila, že vlastně, dělám tady takovou tečku, že ty odpisy vám zobrazují vlastně, jakým způsobem se to promítá do té doby, kterou vy používáte. Takže není to, že vy si stanovíte nějakých pět let podle daní, ale vy byste si měli stanovit dobu, jak by toho dláte používat. A pokud se stane, že to budete používat díl, tak máte každý rok povinnost přehodnocovat ten odpisový plán. Jo?